se závodníkem. Ale přistane, jo? Maxim Vrosilová se státnou 13, který na druhé a třetí pozici. Dále další 13, který nám zhodnou ztrátou náměre závodník. To je Radek Polnický, taktéž Vareta Fitness, České Budějovice. A na páté pozici chvíli Adel a šestou příčku jede polský závodník Stoč Patrik. To je ta vedoucí většiná skupinka lidní kategorie závodu U23 a závod Liter. Výborně, Peťko, výborně.